Dobrý den. Pojďme se společně v úvodu nového týdne opět podívat na nejzajímavější události pro finanční trhy a začněme tentokrát už víkendem. Přišly zprávy z Itálie ohledně tamní problémové banky Monte dei Paschi a řešení, které v podstatě se odkládá dál v čase, a toto téma by asi celkově mělo na finančních trzích postupně vyprchávat. Zajímavější bylo rozhodnutí OPECu, respektive dohoda OPECu se zeměmi stojícími mimo tento kartel na snížení objemu produkce. Tato dohoda měla celkem značný vliv na trhy, na cenu ropy, která úvodem nového týdne vystřelila směrem vzhůru. Z komoditních měn z toho profitoval celkem slušně ruský rubl, jinak ta reakce byla poměrně vlažná. Co se týče západoevropského energetického sektoru, tak tam vidíme u příslušných akcí růst. Ovšem v našem regionu je ta situace poněkud jiná a zeptám se na ní kolegy Tomáše Sýkory. Ano, je to tak. Energetické akcie v regionu střední a východní Evropy nerostou, nicméně má to svou logiku. Pokud se podíváme na společnosti typu Unipetrol, mateřská PKN Orlen, případně maďarský MOL, tak se vesměs jedná o společnosti, které ropu zpracovávají, tudíž je to z pohledu těchto společností zdražující se vstup, ten růst ceny ropy, který teďka pozorujeme. To znamená, v případě Unipetrolu, PKN Orlenu, ti ropu prakticky netěží, to znamená, nemají jak těžit z růstu její ceny, naopak je to pro ně zdražující se vstup. V případě maďarského MOLu je ta situace mírně lepší, tam se ta těžba ropy podílí zhruba z 30% na provozních ziscích. Nicméně ve výsledku tenhle sektor klesá v reakci na vyšší cenu ropy. A našli bychom v regionu i zástupce některé tituly, které z rostoucích cen ropy mohou profitovat? Několik málo společností teoreticky najít lze. Můžeme jmenovat například polské PGN, které se zabývá především distribucí a tranzitem plynu. Nebo je zde teoretická vazba na regionální utility, na regionální výrobce elektřiny, kdy vlastně vyšší cena ropy obvykle způsobuje i vyšší cenu energetických komodit obecně, to znamená, že vzhůru sebou táhne i cenu plynu a zprostředkovaně i cenu uhlí. To se dneska děje a vyšší cena uhlí znamená i vyšší regionální cenu velkoobchodní elektřiny. A nicméně ta reakce opět na těch akcích je vlažnější. Akcie typu ČES či polského PGE nevidíme, že by dneska rostly, jakkoliv ta teoretická linka tady je. To byly dozvuky, řekněme, víkendu. Co zajímavého je tam tento týden? Tento týden tam máme v kalendáři především zasedání Fedu. To určitě přitáhne největší pozornost trhů. Dá se říci, že trhy jsou prakticky 100% připraveny na to, že americký Fed úrokové sazby zvýší. Připravují se na to několik měsíců a domnívám se, že pokud k tomuto kroku nakonec dojde, takže to nebude žádné překvapení a reakce měla být poměrně malá. Co se bude sledovat, samozřejmě vyjde nová prognóza a trhy budou velmi zvědavé na to, jak se změní a jestli do ní Fed už zapracuje předpoklady o budoucí fiskální politice. V tomto směru asi čekat nelze mnoho. Myslím si, že Fed začne zapracovat vlastně tyto předpoklady až v průběhu příštího roku, kdy bude poněkud jasněji. V současné době zůstane ještě opatrný a ty prognózy se zřejmě nebudou tolik hýbat, může zde být změněn rostoucí prvek nejistoty. Každopádně, co se, myslím, dá předpokládat od tohoto zasedání Fedu, je, že po několika předchozích případech tentokrát nedojde ke snížení tzv. DOTS, neboli trajektorie, kterou předpokládají u sazeb jednotliví centrální bankéři. Ty předpoklady by měly zůstat buď stejné, nebo dokonce mírně růst. Takže to by asi to nejpodstatnější, co k tomuto zasedání se dá říct. Dobře, díky za tady tuhle prognózu zasedání Fedu. Jsou tam některé makroekonomické čísla, které bys vyzvihnul tento týden? Těch čísel je tam celá řada. Já bych zmínil především americký maloobchod. Toto číslo zřejmě nebude tak dobré jako v předchozích dvou měsících, které byly opravdu velmi silné, ale i tak si myslím, že růst maloobchodních tržeb nebude úplně špatný, i když ho budou tlumit slabší nákupy aut a benzínu. Mohlo by to být číslo dokonce mírně lepší, než předpokládá tržní konsenzus podle mého názoru. Dále lze zmínit určitě
americkou průmyslovou výrobu, data z Číny, indexy nákupních manažerů z eurozóny. To by v zásadě asi jako výčet těch nejdůležitějších událostí stačilo a s tímto se s vámi pro tentokrát rozloučíme.